Dobrý den, dámy a pánové. Nenatáčel jsem až z domova, protože mi upadnul držáček, takže mi můj kamarád Matýšek koupil vteřeňák, abych si to mohl zalepit a teďka mi to držet doufám bude. Jestli mi to hodí držku, tak budu pěkně nasranej. Doufám, že to spadne. No, to doufám, že ne. Takže jsme přijeli až do Hrušovan s Maty Hondou a s tím tráčkem. Takže jsem si to zalepil a teďka to bude snad normálně natáčet. Takže a dám si telefon trošku tak, aby mi to jako mířilo víc před cestu. Mě ta kamera míří, prostě jsem na motorku a vepředu není nic hovno vidět, takže mi to taky strašně sere. Tak, to pak nastavím, až ji natočím. Kam teda pak pojedem? Takže jdem. Letiště, OK. Tak jdem natočit. No reaction, vole. Dobrý. Nastavím se to trošku dopředu. Třeba vidět spíš cesta. Tak můžeme jet. To si děláš prděl. Ne, vole. No, děláme to přes to úplně nesnáším, vole. Já tak chvilku nechám. Ne, pojď to dělám, vole. Jo, prděle, co to dělá? Já teda chvilku chcípnu a pak to nakopnu znova. Snad to půjde, vole. Já nevím, co to dělá. Nepřehřálo se ti ty. No ne, tak jsem předtím vypnul, viď. A on to možná něco s karburátorem. Ten, jak jsem ti říkal o tom Patrik.moto. Ten taky dobrý, se na něj můžete podívat, taky má dobrý videa. A on říkal, že tady to, že to taky dělám, tý 200 platině. A že to možná bude karburátorem, nejspíš. Takže Patriku, hodím tě do popisu videjka. Což to svísknou, že to vyčistíš u nás. To nepotřebuji asi, no nevím, to nepotřebuji vyčistit mohle zatím, doufám. Uvidíme. No, protože nemáš benzín třeba. Mám benzín, vole. Nestraš mě, vole. Já mám taky, koukej. Máš hadičku, že bych si přelil, víš? No. Matyáš. Já tě nádrž jako do. No. Nech mě bejt. Takže takový 9 litrů tam je. No. Zvednu si trošku telefon, se dá vidět víc do dálky. Nějak tak. A jdu jí zkusit natočit a uvidíme. Vezmem to dolů a tady nedělám takový rachot, vole, tady nahoře. A dole to zkusím nějak protúrovat, vole. Díky, no, vole. Já nevím, co dělám na to.
uchcaný. No. Tak já vypnu benzín. Hej, tak máš jít přes ty. Tak já jdu přes to domů. Zatím dobrý, já vypnu olej. Zkusím to nastartovat, vole. Nechám to vytýct, tam ten posranej, vole, to. Pak to zkusím zapnout, vole. Co? Jak kdyby se ti to rozšilo. No. Ty vole, já nevím. Dámy a pánové, vyplo se mi natáčení, tak jsme se to tím hodili tohleto. Zas můj mobil, kurva, natáčí. No, protože mám mobil, vole, zachránce, takže se tam to pojede nějak, vole. Tak pojď na ty, nerozbijem si hubu, jo, je nám to jasný. Tak pojď. Jo! Neboj, brzdy mi fungujou, kdyby náhodou. Cože? Brzdy mi fungujou, kdyby náhodou. Ty vole, my... No tak to je prdel. Ahoj! No jo, aspoň jeden pandal, ale. No to je ale úplná prděl, ty vole, tohleto. Bacha na auta, vole. Máš řidičák na vozejk, vole, že můžeš vozit? Máš řidičák na vozejk! Že máš vozejk, vole! No to děláš tam. Ty mě dobře dáme, jo. To je strašná sranda. Tak tady bude menší žampík. To úplně zatáhne vždycky. To je úplně bump, ty vole. Tomu se říká, jdeš jezdit posledním karburátorem. Jo, klidně, kde bylo? Ty vole, ale držej, nervte to, ty vole, to se vrát jako. Nás bych to tlačil až domů. Máš řidičák na vozejk, vole? Ne. Tak jedem, dělej, než tady někdo pojede. No já jsem hodit hubu, tak hodit hubu, nebo vytáhnu zase babacha. To je ale sranda. Ty vole. Já se asi postavím. Ale jde nám to dobře, jako je to pohodě. Pohodě.
Mám nohu na brzdě a ruku taky. To je jasný! I traktor by ti to potáhnul! I traktor by ti to potáhlo! A ty blinky má úžasný, ty vole. No, pohybovat prostě takhle. Zkuste si sem jet, ty vole. A čukajte si tady toho jde. Třeba se mi to tou dobou ochladí a pak třeba pojedem to. Ty krásno. Jo, taky takhle můžu udělat. Ale ne, jsem maximálně tak tady to dělal na aprilce, vole. Takhle to jsem to ještě nedělal. Tam zpíval, vole. Tak ani sem hodím nějakou songu, nějakou, než tam dojedem nějak. Like bees. My jsme kluci z vesnice a ty dokážou udělat cokoliv. Vždycky jsme. Jak se na a doufám, že na to pak potká nějaký auto. Já tě neslyším. Ty debile. Tohle, ty vole, jak jsi zabrzdil. Takže my jsme šli vyčistit karburátor a tady Maty to hezky čistí, nebo neseš tam vidět. Takhle, trysky byly úplně totálně zasrané, takže doufám, že to bude jenom těma tryskama.